třech venkovních zápasech, které jsme sehráli velmi dobře, zase předvedli bohužel doma proti ostatním domácím zápasům asi nejhorší první třetinu, tak to říká kolega. Pak jsme se do druhé třetiny zmátořili a tam jsme celkem sehráli slušnou třetinu, kdy jsme se i dostali do vedení a měli jsme i šance, kdy jsme potřebovali si získat pravděpodobně pro vývoj dalšího zápasu vedení o dva góly. To se nám nepovedlo. No a třetí třetinu, která už jsme se snažili bránit, nebo výsledek ubránit, jsme neudrželi, no a rozhodující gól jsme dostali v oslabení. Celkově ještě k tomu dostáváme do posledy doma strašně množství gólů a hrajeme nezodpovědně a velmi špatně bráníme. Bohužel jsme udělali strašně individuální chyb, také jsme vůbec ten zápas chtěli, my jsme chtěli hrát, my trenéři nebo všichni jsme chtěli hrát jako ty tři zápasy předchozí, ale bohužel každý je jiný a každý tam tomu nedal hlavou tolik, jak bychom si představovali a jak jsme odehrali ty tři venkovní zápasy. Tak pro tu hrsku našich diváků, kteří sem přijeli, jako ten zápas musel být určitě dobrý a chci jim poděkovat, že ty rozhodující chvíli nás podpořili. Jinak pro trenéry to byl infarktový zápas. Prostě tam byly šílený zvraty. My jsme odehráli celkem slušně dvě třetiny, ale prostřední třetina nám hrubě nevyšla a to nás stálo malé body.